Tématem dnešního dílu vlogu je PR. A k PR mají někdy firmy až takový extrémní vztah. Od Elona Muska z Tesly, který se rozhodl rozpustit své PR oddělení a komunikuje pouze na Twitteru, až po jiné firmy, které opět ale důsledně trvají na tom, aby PRisti komunikovali skoro cokoliv, co se ve firmě děje, ačkoliv to pro lidi třeba není zajímavé nebo vůbec podstatné. Navíc o PR kuluje celá řada mýtů a fám a doufám, že se nám v tomto díle nějaké z nich podaří rozprášit. Jsem moc rád, že pozvání do tohoto dílu přijal Franta Brož z agentury FYI Prague. A o čem se s Frantou budeme bavit? Budeme se bavit o tom, jak vypadá dobré PR. Jaký je stav české e-commerce z pohledu PR, nebo kde právě v PR je na mediálním trhu velká příležitost. Tak pojďme na to. Díky, že jsi přijal pozvání do tohoto dílu vlogu na téma PR a e-commerce. Pro ty, kteří by tě náhodou neznali, mohl bys se zkrátce představit? Tak jsem František Brož, PR dělám už víc než dekádu a momentálně mě lidi najdou jako spolumajitele FYI Prague, což je, řekněme, středně velká PR agentura, která se zaměřuje na značky a projekty ve strategických fázích jejich existence. A řekněme, že se snažíme PR dělat ne jinak, ale pořádně, to nás tak nějak definuje. Dobrá. Co to vlastně znamená to PR? Když se řekne PR, často se lajkové vybaví jenom jako PR články, ale to věřím, že je jako velmi jenom úzký segment toho, co se děje. To znamená, co je pro tebe PR? Zde jsme úplně nahrál na smeč, protože to co teďka velmi často říkáme, vzhledem k tomu, že jako zájem o PR aktivity roste, tak je, že PR článek nemá s PR zase tak moc společného. Na ta zkratka by se správně měla číst PR článek, protože to je placený reklamní článek, čili advertorial. Takže to, že se tomu říká PR, tak to je spíš jako souběh dvou zkratek a podle toho poznáte PR profesionála a laika, ale samozřejmě i nám to občas ujde, takže i my jsme ty, kteří občas mluví o PR článku, když se bavíme o tom, že někde máme koupit prostor. Každopádně je důležité si uvědomit, že PR rozhodně není pouze o tom, že vám někde vychází publicita. My se snažíme na ten obor koukat výrazně šířej a je super, že ta doba teďka nahrává tomu, aby vlastně i lidi v e-commerce to začali vnímat jako mnohem hlubší kontrolu procesů, které u nich probíhají. Že PR je vlastně o tom, že kontrolujete a rozvíjíte vztahy, které máte, ať už prostě se svýma vlastníma se svýma partnerama, obchodníma a samozřejmě i potom s médii, čili novináři, influencery a každému, kdo vlastně je schopen šířit vaše informace. A druhá věc je, že tyhle ty vztahy využíváte k vlastnímu jako prospěchu, ideálně tak, aby tam nastávaly jako win-win situace. Takže bavíme se teďka v rovině, že PR je management, řekněme, vztahu. Koneckonců v té zkratce je to nějakým způsobem obsažený, že překládá se to jako vztahy s veřejností. A vaším cílem, pokud chcete to PR dobře manažovat, je ty vztahy vytěžovat tak, aby vám prostě plnili ty parametry, které si u nich nastavíte. A jaké formáty se v tom e-commerce hodně využívají? No tak jako bavme se o tom, že nejde vlastně o to pomocí toho vztahu vždycky udělat jenom ten výstup. Jo, publicita to je, řekněme, jeden z efektů toho, že máte dobrý vztah s někým, kdo tu publicitu může vytvořit. Klasicky může to být, že jo, novinář, kterýho si zavážete tím, že mu dáte zajímavou informaci a on ji pak zpracuje do redakčního článku. Zároveň ale i vy tohle to můžete nějakým způsobem obejít, protože PR je i o tom, jak s tou informací naloží lidi, kteří si to nějakým způsobem přečtou a podle toho se zachovají, čili především nějaký vaši zákazníci nebo potenciální zákazníci. Můžete novináře obejít, udělat si třeba hezký LinkedInový post, taky to je vlastně to, že nějakým způsobem jako pracujete s PR, nebo to je dokonce i o tom, že můžete vlastně poslat ředitelský newsletter na svoje zaměstnance a vysvětlit jim, proč firma teďka jede tu strategii, kterou jede, co se změnilo, uklidnit je a vlastně nějakým způsobem využít tu týmovou synergii. Čili bereme to tak, že vlastně PR je přítomný ve všech těchto procesech, kdy vždycky s někým jako interagujete nebo nějakým způsobem předáváte tu informaci. Pokud bychom se bavili o tom interním, tam je to asi jasný, tam vlastně nejčastěji teďka letí nějaký newslettery, stand-upy, klasický týdenní porady, vlastně konec konců PR děláte i ve chvíli, kdy informujete lidi přes Slack nebo nejrůznější nástroje tohoto typu. No a co se týče těch externích, tak tam samozřejmě jako stálicí jsou média, ale druhá věc je, že vlastně teďka COVID poměrně slušně zamíchal těma mediálníma kartama. Média jsou vždycky první, kteří začnou řešit úbytek inzerce, jsou závislí samozřejmě na tom, aby jim někdo dával peníze. Dneska už ten model, kdy vlastně dokážou přežít jenom na základě toho, že mají předplatitelský kmen, tak vlastně v Čechách je poměrně jako upozaděný. Takže i tady vlastně nastává, řekněme, přehodnocení těch priorit a do popředí z mýho pohledu aspoň se dostávají vlastnění kanály.
K tomu se možná dostaneme potom posléze, až se budeme bavit třeba o nějaké stavbě toho mixu informačního. A v tomhle případě to teďka třeba je LinkedIn, vlastní magazíny, anebo konec konců nějaký oprášený blogy a podobně. Pojďme se podívat teď na tu e-commerce. V jakém stavu podle tebe je ta česká e-commerce právě z pohledu toho PR? Já si upřímně myslím, a teď jako doufám, že mi dají lidi za pravdu, že vlastně na jaře COVID udělal jednu poměrně jako zásadní věc, že spousta lidí si vlastně uvědomila, že ten úspěch, který měli pocit, že se jim jako dostával v posledních letech, tak vlastně do jistý míry bylo jakýsi plavání s proudem. Jo, ekonomika prostě jela nahoru. Řekněme, úspěch byl u dobře připravených a dobře řízených projektů, nebylo to pro každýho, jo, ale byl vlastně poměrně snadno dosažitelný a najednou vlastně se zjistilo, že jako i když to děláte dobře, nebo si myslíte, že to děláte dobře, máte skvělý parametry, tak vlastně můžete taky spadnout ze 100 na nulu. A spousta lidí si vlastně najednou uvědomila, že musí začít řešit úplně elementární věci, se kterými se potýkají třeba zakladatelé biznisu. To znamená, že najednou vlastně musí znova přesvědčovat zákazníky, že pro ně jsou ta dobrá volba. Jo, v naprosto novém prostředí, protože i zákazník se změnil. Zákazník najednou měl absolutně přerušený ten svůj jako consumer vzorec. Najednou byl zvyklý, že může třeba zařídit něco offline, najednou to po něm někdo chtěl prostě online. Byl zákazník, který byl zvyklý na dobírku, najednou po něm prostě e-shop chtěl absolutně jako nekomfortní platbu dopředu za zboží, který si ani nevyzvedne na pobočce, ale musí ho nějak složitě jakoby získávat. Jo, takže celkově tam došlo, řekněme, k úplně přerušení těch vzorců, na kterých ta e-commerce jako stála. No a zároveň tam začal jakýsi boj o důvěru. To znamená, myslím si, že i v celý řadě jako vrcholových manažerů se teprve teďka začalo rozsvícet takovýto světýlko do pytle, teď i já třeba budu muset časem jako za ten biznis kopat, já nevím, třeba někde jako u dodavatelů, aby nám odpustili neproplacené faktury. A najednou si vlastně začal říkat, a ty dodavatelé mě ale jako zase tak jako neznají. Jo? A vlastně celkově tam vznikly úplně nový druhy potřeb, který z mýho pohledu se třeba u globálních značek jako hlídají pravidelně, to znamená jako manažeři si hlídají nějaký svůj mediální obraz, s konzumerem nějakým způsobem pravidelně komunikuješ, validuješ jeho potřeby, když to u nás se to teďka musí jako dělat nějakým způsobem nárazově. A tohle to je třeba věc, u který jako PR může neuvěřitelně pomoct. A vlastně je to jako gro té jeho disciplíny. A je samozřejmě hrozně zajímavý, že spousta lidí to jako neví. To znamená, k nám třeba chodí klienti, kde oni jsou hrozně překvapení, že vlastně teďka chtějí pokrýt třeba jenom tu mediální část, a my jim říkáme, tyjo, ale teď vlastně my jsme schopní se dostat mnohem hloubš, my jsme schopní uklidnit vám lidi, že vlastně váš biznis nekončí, jsme schopni je namotivovat, vlastně říct jim, že musí teda hod makat dvakrát tolik, ale má to nějaký smysl a zároveň vlastně jsme přesně schopní vás nějakým způsobem dostat do té pozice, kdy budete mít výrazně jednodušší jednání v tom biznesu. A jenom jako vím, že to jako je daný hodně okolnostma, ale já jsem byl sám překvapený vlastně, jak třeba vysoká ta poptávka po PR agenturách z mýho pohledu teďka v době covidu byla. Jo, to prostě byly poptávky, jako které nám nepřijdou za rok jinak. Takže najednou se lidi uvědomili, ta změna vlastně, že tady nastala v rámci toho covidu, tak si uvědomili, že to PR jim jako může... Já si myslím, že najednou spousta z těch jako projektů fakt cítila určitý ohrožení, jo. Že vlastně najednou, jak jsem říkal, tak pochopili, že jako ten růst není věčný a pochopili, že vlastně musí zabrat a vlastně pochopili, že k tomu, aby mohli zabrat, tak jim chybí nějaký poměrně elementární věci tohohle typu. Jo? A jako řekněme si to na rovinu, spousta značek a hlavně v e-commerce, kde prostě ten růst je živelný, kde prostě každý, kdo vede e-commerce projekt, tak ví, že prostě půl roku, aby psal biznisovou strategii úplně znova, co půl roku musí prostě validovat, co je vlastně gro té jeho služby, protože prostě se to mění, že jo? Hrozně se to pivotuje, dochází tam k nějaký iteraci toho produktu a tak dále a tak dále. To znamená, teďka oni si uvědomili, že vlastně musí udělat tu práci, která se měla dělat průběžně, což je ale jako v uvozovkách v pořádku, když ta značka rychle roste, tak často to nebývá na tom, že žebříčku priorit úplně nahoře. Ale vlastně si uvědomili, že teprve teďka třeba musí dobře nadefinovat svou identitu, aby ji dokázali vysvětlit těm zákazníkům, kteří se na ně budou koukat úplně novýma očima. A jak v tom, že právě uvědomili jsme se tady, že to je nějaká změna a je potřeba na ní reagovat a jak právě v tom PR může pomoci? PR má jednu výhodu, že je to, řekněme, takový jako zvětšovací sklo. Já vím, že tenhle ten příměr už používám jako pravidelně, je to trošku klišé, ale nemám lepší, omlouvám se. Tak v tomhle rozhodu je to poprvé, takže dobrý. A za to vždycky tepu klienty, když prostě do zblbnutí používají jednu a tu samou hlášku, tak teď jsem se chytl do vlastní pasti. Každopádně ono dokáže vlastně vzít to, co je na té firmě dobrý, autentický a nějakým způsobem to prostě poslat do světa. No samozřejmě, když jste firma, která
jako za nic nestojí, tak těžko z toho něco jako uděláte. To umí možná tak jako reklama ještě za velký jako prostředky a není to dlouhodobě udržitelný. PR dokáže identifikovat ty nejsilnější místa a vlastně na těch stavět potom dál, ať už tu komunikaci anebo rozvoj té firmy jako takový. Druhá věc je, že spousta hlavně projektů v e-commerce je prostě zvyklá pracovat s datama. Jo, prostě e-commerce je na datech postavená, je to prostě výkonnostní biznis a my říkáme, že PR dokáže těmhle těm číslům dávat duši. To znamená, že když za náma někdo přijde s paklíkem dat a říká, hele, tohle to je náš zákazník, ale nám to nějak nevychází, protože když na něj jdeme vlastně čistě analyticky, tak stejně ho třeba ztrácíme nebo nedokážeme absolvovat, nedokážeme prostě ho rozhejbat. Jo, máme vysoké opuštění košíku, tak my se na ty data podíváme a jsme vlastně schopní je interpretovat, řekněme, empaticky úplně jinak a toho zákazníka zhmotnit jako běžného člověka, běžnou personu a k ním potom takhle přistupovat. Jo, což vlastně v dnešní době je hrozně důležitý, protože pak najednou zjistíte, že zákazníci vám neodchází kvůli tomu, že máte blbý produkt, ale kvůli tomu, že máte třeba jenom jako blbou tonalitu takových těch hlášek, který upozorňují, jakým způsobem se změnila třeba možnost jako platebních metod. Nebo že jste podcenili to, že vlastně lidi by potřebovali v době, já nevím, covidu vědět, jestli u vás můžou nebo nemůžou nakupovat. Protože zažili třeba u služby, která jinak normálně funguje, tak zažili jeden výpadek, který je jakoby trošku rozhodil. Říkali si, tyjo, předtím to prostě bylo skvělý. Teďka najednou mi to zboží nepřišlo, tak jako můžu jim věřit, nemůžu. A vy vlastně mlčíte. Vy víte, že máte problém, ale nejste schopný jim prostě napsat na Facebook tu hlášku, kde byste řekli, hele, omlouváme se, makáme na tom, jako držte nám palce, společně to zvládnem. Jo, což jsou takové jako věci, které jsou strašně banální, ale velmi často se v té firmě ztratí jenom kvůli tomu, že prostě mezi sebou jako nespolupracují ty jednotlivé oddělení a my v tomhle tom dokážeme prostě z každého toho oddělení vzít, řekněme, jako ty fakta, utvořit si celkový obraz toho problému a vlastně navrhnout rovnou nějaké řešení, které se pak dají zase s ohledem právě na tu zákaznickou potřebu implementovat a tím se ten problém jako odstraní. Jako vyřeší v tom smyslu, že ta zákaznická zkušenost nebude příšerná, přestože třeba produkt bude i nadále jako nedostatečný. A s čím za tebou v současné době chodí klienti nejčastěji? Je to o zvednutí obratu? Hele, kdyby chodili s takovejma jako požadavkama, tak bych byl možná radši, než kdyby chodili s požadavkama, chceme být prostě tenhle měsíc v 10 jako médiích. Jo? Tam samozřejmě, jak jsme si řekli na začátku, přetrvává, řekněme, takový ten pocit, že PR agentura je vlastně levnější forma nákupu advertoriálu a že prostě tohleto mimochodem skvěle zpracovává Míša z Mytonu ve svých teďka nevím, jestli to má na blogu, nebo jestli to má měla jenom na nějakém jako příspěvku na sockách, ale krásně tam dala ty body, co skutečně jako PRista neumí. My nefungujeme tak, že bychom prostě zvedli telefon, zavolali tady Jendovi z titulu XY, řekli mu, hele, tohleto tady ten klient, ke kterému ty nemáš žádný vztah, prostě chce vydat, tak mi to vydej, protože nevím co, jsme spolu párkrát hezky zachlastali a pak znova půjdeme jako na pivo. Teď jako ty novináři jsou profíci. Myslím si, že se strašně podceňuje to, že prostě naprostá většina novinářů ve velkých titulech jsou profesionálové a tohle to by v životě neudělali. Jo? A oni to udělají ve chvíli, kdy samozřejmě vědí, že to bude mít nějakou přidanou hodnotu pro jejich čtenáře, že to jako bude, řekněme, právě jako hodnotný a vlastně dostanou se exkluzivně třeba k informacím, které by si jinak nedokázali vydolovat, ale rozhodně to není na základě toho, že jsme jejich kamarádi. Takže pokud někdo přijde s tímhletím, tak já už tam mám ten majáček a říkám si, hele, ty, jako, ty máš prostě představu, že si obejdeš celý ten proces, tu práci si strašně usnadníš, jo? Protože to fakt není o tom mít vybudovaný jako odkazy, které tě povedou prostě na landing page, ale je to spíš o tom, že ty musíš umět zaujmout toho novináře tak, aby si stejným způsobem dokázal zaujmout toho zákazníka. Čili ano, s tímhletím za náma chodí. A druhá potom věc je, že za náma chodí s tím, že vlastně říkají, no, my jsme teďka vlastně zjistili, že jako máme nějakým způsobem vybudovanou značku, rostlo nám to jako velice živelně, takový ten krystalický růst, kdy jsme prostě přidávali věci podle toho, jaká byla zrovna poptávka. A teď jsme vlastně najednou zjistili, že se nám to jako strašně rozplyzlo. A zjistí to většinou ve chvíli, kdy jim třeba začínají odcházet lidi, oni chtějí udělat jako inzerát, spálí se, protože zjistí, že k ním chodí naprosto jako chemicky nepříslušný jako kandidáti. To znamená, že zjistí, že vlastně musí nějakým způsobem nadefinovat, co ta značka vlastně chce po té lidské rovině. A zjistí, že to nemají. A zjistí, že vlastně, když se o tom začnou bavit, tak jeden říká, že to vnímá takhle, druhý říká, že to vnímá takhle. Ty to konec konců znáš ze svého předchozího projektu Vím víc, kdy jste vlastně firmám pomáhali nějakým způsobem prodávat jejich DNA. Tak jako ne každý tohle to má zvládnutý, že jo? Přesně tak. No. Jo, takže tohle to je vlastně druhá věc, která z mýho pohledu jako je paradoxní, že málo třeba brandových agentur tohle to umí.
Jo, že vlastně brandové agentury řeší zase jenom tu vizuální stránku. Kdežto správně by to mělo být tak, že jako o takovouhle zakázku se podělí brandová agentura versus PR agentura. Jo, a pro nás to samozřejmě znamená poznat toho klienta, dokázat vlastně z toho, co nám jako řeknou ty jednotliví lidi, tak vyextrahovat to nejzajímavější a vlastně zpracovat to do takové podoby, aby ta informace byla validní pro toho, kdo ji uvidí a tu firmu třeba nezná. Takže tohle je, řekněme, nějaký druhý typ poptávky. No a třetí typ je potom takový ten, kdy jako někdo říká, rosteme a chceme se jako tím pochlubit, protože vidíme, že zatímco ostatní se topí třeba v nějakých problémech, tak my jsme záhadně i přes COVID nad věcí a vlastně to jsou super klienti, protože ty vlastně se dostali do fáze, kdy jako chtějí se jakoby zlepšovat v době, kdy je k tomu nic netlačí. Do jistý míry si chtějí hrát, ale jako to rozhodně neodsuzuju, protože pořád je lepší, když to berou, řekněme, trošku jako ne na vážno, ale naučí se přitom aspoň jako, že ty věci mají opravdu nějaký smysl. Pokud mám firmu, e-shop, něco podobného a chci právě začít s PR, má smysl hned od začátku řešit agenturu, nebo je lepší to dělat nejdřív menším, až pak jako přejít dál? Jako první věc, kdybych tady měl jakoby mentorovat, neexistuje nedělání PR. Jo, jako každý člověk tím, že je v nějaký sociální síti, baví se s lidma, tak už sám o sobě dělá PR. Prostě to, je to o těch vztazích. Jo? Tak jenom tady, aby bylo jasné, že vlastně firmy, které říkají, my jsme PR nikdy nedělali, tak to je jako bullshit a vlastně z toho mi vyplývá, že vlastně není vůbec problém dělat si PR interně. Ve chvíli, kdy si změníš ten mindset a řekneš si, tyjo, tak vlastně teď já už stejně mám nějaký vztahy, se zákazníkama se nějakým způsobem bavím, prostě s dodavatelema se nějakým způsobem bavím, nebo s vendorama, bavím se prostě s investorama, tak to už jsou nějaký vztahy, které já teďka akorát jako buď si musím znova uvědomit, že mám, to znamená udělat tu identifikaci toho vztahu, nebo jsem už tu identifikaci udělal a jenom jako si uvědomit, že záleží na tom, jak v rámci tohle vztahu vystupuji a chovám se. Myslím si, že zdaleka nejlíp ty firmy udělají, když si do začátku třeba sednou s nějakým PR profesionálem a vlastně uvědomí si, jako jakou moc interně vůbec mají. Jo? Třeba když si jako CEO firmy teprve na základě takovýhle schůzky uvědomí, že vlastně jeho LinkedInový post, když ho napíše dobře, tak skutečně jako má přidanou hodnotu pro ty lidi, kteří ho sledujou. Že má smysl, aby se jakoby chválil, aby vystoupil často z té komfortní zóny a opravdu začal být ten, který jako inspiruje. Tak vlastně už tohle to stačí k tomu, aby se ta firma neuvěřitelným způsobem posunula. A když se vlastně podíváš historicky na značky, které se ti vybaví ve chvíli, kdy jako jsem se tě zeptal, jako který podle tebe dělají dobře PR, tak velmi často jsou to značky, které mají prostě silného lídra v čele, který jako je všude přítomný, řekněme. Že ho prostě vnímáš na Twitteru a víš, že to tam prostě datluje on, že ho vnímáš na LinkedInu, že ho vidíš na konferencích, že ho prostě vidíš v těch médiích, konec konců, to jsou spojené nádoby, že jo. Ve chvíli, kdy prostě mě zaujme jako novináře někdo na konferenci, tak ho logicky pozvu a udělám s ním rozhovor. Jo, čili vlastně, a tohle to jsou věci, se kterými ti agentura může pomoct, protože tě třeba nasměřuje, řekne jako tohle bys měl jako absolvovat, měl bys mluvit zhruba o tomhle tom, máš ji jako konzultanta k ruce, ale neodchodí to za tebe. Pokud ten člověk si na to ten čas udělá a má tu vůli a disciplínu se k tomu jakoby dokopávat, tak pak jako nepotřebuje agenturu, jo? Protože tu rešerši konec konců těch příležitostí se udělá to kolo jako roztočí sám. A já v tomhle to mám jako rád přesně ty šéfy, který jako se tohodle nebojí, protože si myslím, že v dnešní době, kdy už končí taková ta doba trošku jako fotobanková, kdy se všechno tak nějak jako lakovalo do takového toho jako až moc krásného pozlátka a vlastně nějakým způsobem se jako hrálo na to, že problémy neexistují, tak teďka nastává doba autentická. A ta sebou nese i to, že prostě značka by neměla mít problém přiznat, že má problém. Jo, nebo lídr by neměl mít problém přiznat, že není dokonalý. A je to tak? Děje se tak? Hele, myslím si, že já jsem hrozně mile překvapený, že jako když na tuhle tu linku někdo nastoupí, tak pro mě je uvěřitelný. A já jsem zrovna člověk, který je neuvěřitelně jako zaprvé už jako jsem deformovaný jako svým zaměstnáním, kdy samozřejmě dobře vím, kolik jakoby bullshitu se jako do toho prostoru pouští, ale zároveň prostě čím dál tím víc lidí už si to uvědomuje a myslím si, že ty, který vím, že třeba i dělají jako dobře svůj biznis, tak jedna z prvních věcí, když třeba máme novýho klienta, který za náma přijde, tak je řekne, že řekne prostě hele, nějak to jako skoulíme, ale nechci bullshitovat. Jo? Prostě nedostanete mě do pozice, kdy budu prostě říkat věci, se kterýma nejsem jakoby vnitřně srozuměnej, nebo ve chvíli, kdy vím, že to není pravda.
Jo, což vím, že to zní úplně strašně, jo, ale samozřejmě jako ta doba minulá jako nahrávala tomu, že je to takový to, si to určitě pamatuješ, doba prostě takových těch jako navoněných startupů, kdy jsme fakt i my měli dojem, přestože jsme do toho trhu jako viděli, že vlastně nic není problém a bylo to na základě toho, že ekonomika rostla, prachy se neřešily, že jo, ale ve výsledku jako velmi často to byla navoněná bída. Teďka v podstatě došlo na lámání chleba, my chceme spíš slyšet jako, že ten svět není černobílej a že to má i svoje problémy a vlastně dává nám to do jistý míry možná je takovou jako naději, že zaprvé intuitivně jsme předtím cítili, že to nemůže být až tak dobrý, což podle mě vždycky člověka tak jako trošku dráždí, že si říká, jako, jo, vlastně chci slyšet taky, že fakt všechno není jenom růžový. A druhá věc je, když je všechno jenom růžový, tak si odvykneš na to, že vlastně problémy jsou od toho, aby se řešily a překonávaly. Jo, takže já si teďka vážím toho, že lidi opravdu nemají problém říct, ale přesně tady je nějaká jako překážka. Nevím, jestli ji překonáme, nebo nevím, jak rychle ji překonáme, ale dělám všechno pro to, aby jsme se přes ní dostali. A teďka, jako kdybych měl zabrousit třeba na nějakou celospolečenskou úroveň, myslím si, že kdybychom tohleto slyšeli z médií v současné jako covidové době, kdyby prostě nám někdo řekl, je to průser, ale prostě uděláme to, tak z toho máme výrazně lepší pocit, než když cítíme intuitivně, že jako něco není v pořádku, společnost je rozhádaná, teďka vůbec jako neřeším, jestli to bude nebo nebude průser, třeba covid, ale vlastně víme, že jako nejsme schopni si na rovinu o tomhle tom popovídat. Takže abych odpověděl na tu otázku, jo, jako je super, že tímhle tím směrem jdeme a myslím si, že to je do jistý míry důsledek absolutní přeplněnosti jako toho těch manažerských hlav tím bullshitem, se kterým už nechtějí mít nic společného. Chápu teda dobře, že pro každou firmu je lepší, když s tím PR začne tak jakoby u těch svých lidí, tak jakoby trošku sama, že mají jako tenhle styl myšlení, než třeba si řeknou, hele, máme na to takový budget a vy si něco udělejte. Hele, jako čistě logicky, jo. No. Ty si zaplatíš třetí stranu v podobě agentury a čekáš, že to za tebe celý odmaká. Agentury, která tě vůbec nezná. Ale věřím, že takový, že se s ním taky setkal, ne? No jako jasně, to je jasný. Jako, nejhorší je, když kejvneš takovýhlemu klientovi a řekneš si, já ho nějakým způsobem vlastně přesvědčím o tom, nebo ho samozřejmě ty nekejvneš s tím, jo, jako uděláme to za vás. Už jako při té vstupní zkoušce mu říkáš, že ale bez vás to vlastně nepůjde. A pak stejně zjistíš, že on vlastně má dojem, že jenom takhle ukazuje prstem a říká, hej, tyhle, tenhle byl prostě tady ve Forbesu, jo, nebo tenhle ten byl na CheckCrunchi, nebo prostě o tomhle tom psal tenhle, mně se to strašně líbí, proč to nemám taky. Jo, a musíš ho vlastně znova přesvědčovat, že ten na ten Forbes se dostal na základě toho, že šel na tu konferenci, kde prostě byl ten redaktor a tam si hezky pokecali. Jo, nebo že tenhle ten prostě má ten článek na základě tweetu, který napsal, kde se prostě rozvinula hrozně dobrá diskuze. Prostě to je takový, jako kdyby ty si nevím, vzal kecala z prodaný nevěsty, který že byl dohazovač a vlastně si říkal, jako já chci, abys mi sehnal perfektní holku, ale vlastně nechci vlastně jako říct, koho hledám, nechci, no, možná vím, koho hledám, ale nechci vlastně, aby nechci ona... Nechci se tím ztrácet čas prostě. Jo, nechci s tím ztrácet čas a nechci, aby ona nějakým způsobem vůbec jako se mnou přišla do styku. To prostě nejde, tak OK, mohl by někde jí zkrastit a utáhnout na peníze, ale pak ať si tyhle ty firmy zaplatí reklamu, že jo, kde se nikdo přesně neptá, jako, a je to pravda, a prostě otisknou to, že jste nejlepší firma na světě, jo, v pouzovkách. A když se dostanu k tématu osobnostního PR, znamená PR jako jednotlivce, už tady zmiňoval, že právě silná role toho CEO je velmi důležitá, že to je predikát úspěchu často, tak co ostatní lidi ve firmě? Hele, jako teď jsi to řekl velmi dobře, ono nejde jenom o CEO, my jsme se tady bavili o řediteli jako o nějakém jako symbolu té firmy, řekněme, ale já si taky hrozně vážím týmu, kde vlastně ten CEO dokáže ustoupit do pozadí a vlastně dát kompetenci reprezentovat tu firmu každému, kdo má co říct. Jo, my vlastně, jedna z věcí, kterou třeba děláme, tak je, že se snažíme ve firmách nastavit procesy a jde to velmi stuha a musím přiznat, že nejsme vždy tak úspěšní, jak bychom potřebovali, aby vlastně všichni chytrý lidi měli pocit, že se můžou vyjadřovat k trhu, a teď nemyslím jako bez nějaký kontroly, jo, nebo bez nějakého jako, tažení za jeden provaz, ale aby jsme vlastně dokázali se trošku dostat do jejich hlav. Jo, protože vlastně dneska ve firmě, když máš řadového zaměstnance, tak podle mě on jako o tom svým jobu přemýšlí, pokud je kvalitní. Jo, má nápady na jako milion vylepšení, spoustu podnětů, ale ty ho řekni mi, jako, jak vlastně třeba v korporátu nebo i v nějakém jako týmu, který má prostě priority nastavený výkonnostně, což v e-commerce je jakoby běžný, tak kde je vlastně prostor pro to, aby on tohleto s někým skonzultoval. Měl pocit, že to může někomu říct, že vlastně vůbec někdo třeba ví, že má expertní vhled do nějaké oblasti, která je momentálně mimo popis třeba jeho pracovní pozice. Jo, a ty vlastně přijdeš o
neuvěřitelný potenciál, který by si mohl třeba do té komunikace a do toho PR jakoby dostat. Jo? Protože firma, která vlastně dokáže prodat někoho úplně řadovýho a je naprosto v pohodě s tím, že jako nemá teda vedoucí funkci, ale prostě prodá ho jako člověka, který je zajímavý, tak jako logicky jako je mnohem pestřejší, mnohem víc jako deklaruje tu svou přidanou hodnotu, protože ji dokáže popsat ne na jednom případu toho CEO, ale vlastně na mnoha případech potom i lidí. A vzhledem k tomu, že vlastně dneska už máš i ty formáty, na kterých to děláš, jako velice diverzifikovaný, už to není jenom o tom, že by si potřeboval spát jednu hlavu jako jedním typem formátu, což vlastně je ten důvod, proč původně se to všechno centralizovalo směrem třeba k CEO nebo nějakému pověřenému člověku, jo, aby vlastně se netříštila ta pozornost. Ale dneska, když máš přesně dobu, kdy nastupují jako LinkedIny, social, jako sociální média obecně nebo vůbec jako sdílený vlastněný formáty na sociálních sítích, tak tam toho obsahu potřebuješ jako výrazně víc a zároveň působí velice dobře, když si člověk rozklikne třeba LinkedInový profily lidí, kteří makají ve firmě a uvidí, že nejsou mrtví. Uvidí, že ty lidi prostě žijou tím svým jobem. Jo, a naopak zase už na mě působí občas fakt divně, když si rozkliknu prostě velkou firmu, která mě přijde nějakým způsobem podnětná, zaznamenal jsem ji v tom prostoru a zjistím, že vlastně jediný, kdo komunikuje třeba s CEO, u kterých já dobře vím, že toho času mají většinou zdaleka nejmíň, takže je mi jasný, že mu to jakoby někdo připravuje a ostatní management prostě ticho po pěšině. Jo, takže si myslím, že to je jako velice důležitý a tam se akorát samozřejmě naráží na to, že ne každý jako má tu potřebu, protože k tomu, aby si vlastně měl jako tu proaktivní sdílnost, tak musíš mít ten mindset nastavený, takže vlastně o to někdo stojí, pokud nejseš teda totální jako narcis, který to dělá tak jako tak. A že to má nějaký smysl. A samozřejmě jako mít teda i ten prostor, který ti musí někdo přidělit. Takže Franto říkal, že ten COVID tady hledat co změnil, změnil i mediální trh. Jak se vlastně ten mediální trh změnil a kde jsou tam ty příležitosti? Tak on se změnil, já si pamatuju, jak to bylo vlastně za té krize před 10 rokama. Tenkrát jsem vlastně nastupoval do toho mediálního prostoru jako šéfredaktor jednoho tištěného titulu, který jsme právě kvůli ekonomice zařezávali a klopili na online. Takže vím, jak je složitý vlastně tu ekonomiku titulu vychytat ve chvíli, kdy vám prostě chybí inzerenti. Ten titul jako takovej, obecně média mají poměrně hodně mandatorních výdajů, pokud mají redakce, korty tištěný, kde ještě musíš počítat s tiskem distribucí a vlastně jakýkoliv výpadek inzerentů, tak je neuvěřitelně znát. Což teďka v té době, kdy vlastně spousta značek nemá potřebu inzerovat, protože na jedné straně v e-commerce třeba rostou nějak ty příležitosti díky tomu, že lidi prostě třeba víc nakupují v e-shopech. Na druhou stranu potom jsou zase odvětví, kde to naopak padá. Takže vlastně myslím si, že tohleto spoustu jako menších titulů do budoucna úplně odřízne. Já si myslím, vlastně podobně to bude platit třeba u onlineu. Jo, už dneska to je tak, že vlastně celá řada z nich se snaží ten obsah nějakým způsobem monetizovat, ať už ve formě toho, že zakládají vlastně nový formáty, které jsou něco na pomezí redakční podpory a vlastně advertoriálu, to znamená vlastně, že si zaplatíš to, že se bude někdo věnovat tímu projektu. Takže tohle to je taky cesta, ale myslím si, že celkově už nebude tak diverzifikovaný. Myslím si, že to není špatně. Já bych byl hrozně rád, kdyby to mediální prostředí se vlastně změnilo tak, aby novinář opět se stal nějakou autoritou a vlastně byl takovým tím kurátorem, který si vybírá, kterou informaci pustí a kterou ne na základě svého jako velmi hlubokého profesního rozhledu. A zároveň si vlastně myslím, že a tím se dostáváme k vysvětlení té matice, o které jsme se bavili na začátku, poroste role vlastně těch vlastněných kanálů. Když děláš komunikaci, tak vlastně by se, nebo je taková dobrá mnemotechnická pomůcka řídit se takzvanou pesomaticí, která vlastně rozlišuje formáty podle toho, jestli jsou zajištěný, že to znamená, musíš vynaložit nějaký úsilí, aby si je zajistil, jestli jsou sdílený, jestli jsou vlastněný, anebo zaplacený. To znamená, když ty potřebuješ nějakou informaci poslat do Etheru, tak by se měla objevit, řekněme, ve všech těchto čtyřech jako oblastech. To znamená, zasponzoruješ ji na sockách, uděláš tiskovou zprávu nebo pičneš novináře, zároveň si uděláš nějaký hezký blog post nebo LinkedInový příspěvek a ideálně, pokud máš třeba nějaký influencery nebo ambasadory, tak se to objeví ještě u nich v té jejich jako sociální síti. Myslím si, že bude právě posilovat role nějakých vnitrofiremních magazínů, to znamená korporátní redakce bude docela hodně nahoru. Myslím si, že se dočkáme vlastně celý řady právě příspěvků na LinkedInu, který jsou na vzestupu. A byl bych rád, kdyby vlastně se nějakým způsobem i trošku změnil content marketing, který z mýho pohledu je teďka hodně
jako hard sellovej, hodně reklamně orientovaný. Myslím si, že i tam by tomu slušelo, kdyby se vlastně trošku přizpůsobil a jel spíš jako takový typ BTL-kový, pudlinkový sdělení. Dobrá, pojďme ještě na závěr někoho pochválit. Kdo podle tebe tady v Čechách dělá dobrý a pěkný PR? Jako myslím si, že těch značek není málo. A já asi nebudu konkrétní, spíš bych řekl, sami si jako v hlavě řekněte, kdo se vám dostává do zorného pole jako často. A ten pravděpodobně bude to PR dělat dobře. Ono to je hrozně, jsou to spojené nádoby. Ten, kdo dělá většinou dobře marketing, tak dělá i dobře PR. Myslím si, že každý, kdo je schopný vystoupit, řekněme, z nějaký komfortní zóny a přiznat, že vlastně i on by měl nějakým způsobem pracovat vlastně na PR své značky nebo své firmy, být vidět a dělat to i ve svém volném čase, tak ten to dělá taky dobře. Super, díky, díky, že jsi přijal pozvání a jsem rád, že přišel.